Blahová z prodejny z Pistlace.cz. Dnes bych vám ráda představila matraci Fortunu Bio od společnosti Lumotex. Matrace Fortuna Bio je velice oblíbená a mimořádně pružná matrace z přírodní HR pěny s extraktem sojového oleje. Zdravotní matrace Fortuna Bio je vyrobena z vysoce kvalitní studené pěny o objemové hmotnosti 50 kg na metr krychlový. Je to přírodní materiál ve výšce 20 cm. Otevřená struktura materiálu zabezpečuje optimální proudění vzduchu, výbornou elasticitu a trvanlivost. Matrace má 7 anatomických zón, oboustranné antidekubitní tvarování do ostrůvků a je vhodná i pro osoby dlouhodobě upoutané na lůžko. Z každé strany matrace nabízí rozdílné tuhosti, měkčí a tuší stranu. Matraci Fortuna Bio můžeme použít s polohovacími rošty, například typu Daniel od společnosti Gumotex. Potah má snímatelný a pratelný na 40 stupňů. Matrace má záruku 5 let, nosnost až do 130 kg. Matrace můžete objednat i v atypických rozměrech. Matrace Fortuna Bio patří vzhledem ke konstrukci použití pěn, technologii výroby a zpracování do vyšší třídy pěnových matrací. Je určena zejména pro zákazníky, kteří preferují středně měkké a měkké ležení. Matraci Fortuna Bio vám můžeme vřele doporučit. Matraci Fortuna Bio můžete objednat na našem e-shopu spislace.cz.